Hej, zdravím tady Vrý a dneska bych vás chtěla přivítat u našeho let's play na hru Nightingale, což je, pokud je náhodou nevíte, hra na přežití ve více otevřených světech. Ano, slyšíte správně, říkám ve více otevřených světech. Je tomu totiž tak, že tato hra se odehrává, no začneme na jednom světě a potom přeskočíme na svět další. Budeme prostě proskakovat různými světy v takzvané zemi víl. Hele, já přesně nevím, jenom vím, že budeme teleportovat se z jednoho světa do druhého a že to je to hlavní, jakoby ta hlavní věc, která táhne celý ten projekt, řekněme to tak, celou tu hru Nightingale. Každopádně, já už jsem si tady vytvořila postavu, protože to byla jakoby první věc, co jsem musela udělat, tak nějak jsem se tady s tím poprala. Moc se na ní nekoukejte, prosím nás, je taková trošku vyukaná, no, ale oni všechny ty postavy byly, jo, jakoby já jsem se fakt snažila, prosím vás. Každopádně, dneska ten let's play nebude jen tak o ničem, samozřejmě jako vždycky nás čeká o level vyšší challenge. Co to znamená, dámy a pánové? To znamená v podstatě, že dostanu nějakou výzvu, kterou se mám pokusit v dnešním videu splnit. Můžou to být dost těžké výzvy, několikrát už jsem nevyhrála, naopak to můžou být jednoduché výzvy. Několikrát už jsem vyhrála, takže se nebudem to zdržovat a jdem se rovnou podívat, jaký bude ten dnešní o level vyšší challenge, co nás čeká. Odkliknu si to tady. Aha. Hop sem, hop tam. V téhle hře máš možnost cestovat mezi různými světy. Tak na co čekáš? Alespoň 2 různé nám ukaž. OK, to by snad mohlo jít. Tady je otázka, jak dlouhý je tutoriál, ale tohle se mi rozhodně už na první dobrou zdá jako takový jednodušší úkol z těch různých, co jsem dostala, protože bych čekala právě, že jako přeskočit z jednoho světa do druhého bude ještě v rámci tutoriálu. Otázka je, jak daleko to je. Tak. Jasně. Hrajeme prosím vás offline. Mlčím, nic neříkám. Posloucháme příběh. Born of curiosity, we opened the first gateway to our endless Feywilds. Divočiny vílí jsou nekonečné a obsahují spousty světů. Aha, víly už dlouho pomáhají sbírat magii. Ale někdo, já, jsme se stali. Chtěli jsme toho až moc najednou, až nás to zničilo zjednodušeně. Okay. Some fled its ever-spreading tongue, seeking refuge in Nightingale. Okay. Only to be severed from assistance as the pathway between realms collapsed. Oh, okay. Perhaps not all is lost, for Nightingale still stands, pushing forward towards progress and enlightenment, humanity's final beacon. Your path thither is winding and full of terror's nascent realm walker. Wilt thou succumb to Fey lands beyond thy wit, or wilt thou endure, find the way homeward and rebuild anew? OK. Dobře, ten příběh je velmi zajímavý, dámy a pánové. Když to hodně zjednoduším, tak prostě lidi byli až moc greedy a chtěli toho až moc chtěli všechno, prostě klasicky, že jo? Takže to tak jako napůl zničilo ten náš svět. A právě kvůli tomu někteří lidé, jako třeba já, utekli do tady té vílí divočiny, že jako proběhli portálem, že budou tady jinde a budou pomáhat hledat jako řešení, co teda s tím naším polozničeným světem a co dál prostě. Případně, že se mi tam třeba bude dařit lépe, než v tom našem zničeném světě. Jenže ta cesta za mnou se jaksi takhle jako plop, zavřely se dveře a já se teď nemůžu dostat zpátky, nemám jako žádnou podporu od těch lidí, co mě sem vyslali, takže vlastně jsem tady sama osamělá a potřebuji přežít. Pak. Pak je ten kozel, co se mnou mluvil. No ano, vidíte, tady jsem prošla portálem, ale on se jakoby rozbil, takže já se...
úplně nemůžu vrátit zpátky. Což je jakoby blbý, no. Ale očividně tady je spousta lidských výrobků, takže budu v pohodě, ne? Ne. Nebudu. Dobrý den, kde to jsem? Já to tady nebudu se vůbec jakoby zdržovat. Potřebuju se dostat do druhého světa. Chceš po mně něco? Chlape, protože jo, tak mi to řekni. A já tady mám nějaký bordel, se omlouvám na mikrofonu. Nějaké peříčko jsem tam měla. Takže už tam není. Proč? Oh. To jsou sochy, nebo to jsou... To jsou sochy porostlí? Nebo to jsou nějaký položivý? Paku? Dobrý den, prosím vás. Shadows abound, yet like a fire's final embers, you refuse to be snuffed out. Nechci umřít, tak to je to hlavní, co se mi snaží říct, přesně tak. Takže ty mi pomůžeš, abych přežila a zavedeš mě do bezpečnějšího světa. No to je výborné, protože já mám o level vyšší challenge, který musím splnit a to znamená, že vám musím ukázat alespoň 2 různé světy. Takže jeden ten, ve kterém jsme teď, a ten druhý. Takže já potřebuju do druhého světa, ano. Karty? And I shall restore amends. OK, podám. OK. Hurry yonder toward portal and apparatus, so you, bare child of earth, might abscond this nightmare. Vůbec ti nerozumím, brácho, jakoby upřímně musím někam cestovat a dostanu dárek. Dobře. Forest Byway. Musím přejít přes les. Děkuju za informace. Mám pocit, že z toho všeho, co jsi mi řekl, jsem pochopila tak 5%, ale... Tady je mašina na cestování mezi světy. Biome. Les. Bioworld card. Jo, počkej, já už teďka můžu otevřít portál. Ale ne, no tak v tom případě jako na jednu stranu dobrý, na jednu stranu dostanu se odsud rychle pryč. Na druhou stranu to znamená, že si neukážeme tenhle první svět a tím pádem já budu muset přecestovat fakt, že jako 2krát, jakože teďka přecestujem a ukážem si teprve ten první svět, jo? Co se naší o level vyšší challenge týče, tak to vlastně není vůbec dobrý pro mě. Tady něco je, nebo ne? Tady asi vůbec nic není. A dostanu se zpátky? Jo, super, dostanu. Já jsem zvyklá prohledávat věci, já se omlouvám. Je tady fall damage. Falling impact? Co to znamená? Co to znamená falling impact? Jak teď teprve spadnu? Ne. Asi to neznamená nic. Hele, dámy a pánové, já nevím, jdu si sem dát ty 2 kartičky, bude tam les a bude tam Byword, takže vlastně to bude Byword Forest. Chápu. Jdu tam! Nechci třeba pokusit. Vás je fakt hodně. Dobře, jednoho jsem zvládla to pochytit. Nevadí, ale bylo jich fakt hodně, takže vlastně uznávám, pán mě tak nějak jakoby zachránil, že mě otevřel tu cestičku. No jo, dá se nic, všechno je připraveno, tak šup, tak mi to pustíte. Aha, Forest Byword Realm. Takže tam bude krásný les a bude to malej svět prostě. Jdeme, zajímavé. Hezké. Dobrý den. Ale že jsem nevylezla z portálu, že jsem tady byla vyplivnutá takhle uprostřed. Jelení.
Takhle uprostřed lesa jste mě tady vyplivnul. Dobrý den. Mám radost, že jsem přežila. Ano, přesně tak. Nightingale je město, ze kterého pocházím, teda jestli to chápu správně. A ještě stále stojí, ale já musím najít cestu zpátky domů. Nemusím, pane Paku. Já musím najít cestu do dalšího světa. Tenhle je první a ten další bude druhý. A potom splním o level vyšší challenge na dnešní video a budu spokojená. Guidebook and Pocket Watch, dobře, tak jo. Hele, já tě upřímně přeskáču. Cože říkáš, mám se najíst, to se snaží říct. Tak. Jsi Puck. Dobře. Oberon's merry wanderer of the night, the last furtive fate. Dobře, seš prostě Puck, hele, dobrý. Naschledanou, jdu si najít jídlo, to já znám, tyhle survival hry. Collect. Au. Jsem do toho bouchla, já. Větívky, travičku, všetko tady takhle, hele, se sbíráme, nemusíte mě nic učit složitě. Větvičky tady ještě. Já to tady, co? 0? Jakože nemám sekirku, to je to, co se mi snažíte říct. To by sedlo. Nemám žádnou sekirku, no. Tak. Tady se sbíráme všechno, co uvidíme, dámy a pánové. Různý takovýhle jako větívky, plant fiber, sticks a tyhle ty věci. Nemám jídlo zatím ještě, ale mám nějaké základy teda. Jdu hledat jídlo teďka. Jako jasně, všude kolem mě běhají jelínci, ale mám pocit, že ty úplně... Na to potřebuji nějaké náčiní, abych si mohla chytit, ulovit nějakého jelínka a spapatí. Ale možná tady bude třeba nějaká vyplavená mrtvá ryba, ne? Asi úplně ne. I kdyby byla, tak nevím, jestli bych ji chtěla. Wow, to je zajímavé. Nějaká abstrakce takhle. OK, jdu hledat jídlo. To už mi fakt kručí v břiše, no tak jako částečně. Nesebrala jsem něco, dobrý den. Mám kamení, klacky a trávu. Dobře. To jsou ne, já nechci zabít takovýhle zvířátko malinkatý, ale asi jako... Potřebuju nožík. Já jsem tady zabila malinkatýho jeleňátko, jak se tomu nadává, srnče. A ani ho neto. Jak si vykraftím guidebook? Ne. Inventory. Já chci vykraftit něco. Abych, když už jsem tady teda zabila to malý srnče, tak ať aspoň mi to k něčemu je. Crafting. To úplně nechci. Journal, challenges. Mapa. To je velký svět. Wow, to je hodně velký svět. Hustý. Tohle to je ten střední, jak říkáte, ne malej dokonce, byword card, to je malej svět, tohle. Jste si jistý. OK. Já nemám žádný jídlo a nemám prostě ani nic, z čeho bych si udělala nožík, takže se omlouvám, že jsem vám tady zabila dítě. Jakože fakt se omlouvám. A jdu hledat nějaký borůvky, asi nevím, nějaký semínka. Je tak těch jelenů je tady ale třeba miliarda. To mě fakt trápí. To jsou borůvky? Using offhand items. F-cam? Ne, tak přesně to jsem nechtěla udělat. Nevadí. 7. Proč tady začala počkejte, já si změním klávesnici. 7. Tak. Nom. Výborně. Proč tady začala hrát ta divná hudba? Mám se bát? Už mě jde něco zabít? Za to, že jsem zavraždila já to srnče? Už to zasloužila, já vím, no. Já se omlouvám, já jsem fakt myslela, že... Jsem nevěděla, že potřebuju nožík ještě. Tak. Bčkem si otevřu guidebook a můžu vykraftit, co to je, prosím vás. Jednoduchá stanice vařící.
Roasted berries si tam třeba můžu udělat. Otevřel jsem mi recept. OK. A potřebuji na to 6 těch kamenů, které mám, takže to je aspoň super. Já si tady třeba mám 10 miliard borůvek a já jsem šla dozadu, kde prostě nebylo nic a myslela jsem si, že mám zabít malinkatý chudý srnče. Já jsem fakt strašná, dámy a pánové. Proč jsem nešla rovnou dopředu? Tady je tolik borůvek. A nějaký velký komár, fuj. No na druhou stranu těch jelenů je tady fakt strašně moc, očividně tady nemají žádný přirozený predátory, takže to, že jedno srnče pošlo omylem, určitě není až takový problém. Určitě ne. Tak jo, tamhle je nějaká věc, já to vidím. Jsou tam sochy nahatých pánů. Zajímavé. Nahatých lidí. Jo, tady si můžu otevřít portál do dalšího světa. Mám to zaznačený na mapě? Jo, vypadá to, že jo. Tak super. Super. A cože já teda... Co? Jo, vy mi tady říkáte, že si mám doopravdy postavit tu vařící... Dobře, tak je place. Tady? Asi jo, proč by ne? Stojí to 6 kamenů. Tak, simple cooking station. Multiple interaction points. Aha, jasně, chápu. Initially simple cooking interact. OK. Já to nebudu číst, já na to přijdu. Potřebuju to zapálit. Dám tam určitě méně, prosím. Autofill? 6 minut, to je strašně moc. Jak tam dám část? Selected. Tak, výborně. Minutu, prosím vás. To mě bude stačit úplně bohatě, ne? Add the select. Sakra, proč to nefungovalo? Confirm. Proč to nefunguje? Confirm. What? Jakože to musí být minimálně 4 minuty, nebo co vám tady vadí? Ha? Co? Dobře, tak prostě tam dám polovinu své trávy. Ignite. Craft item. Roasted berries. Craft. A bude to trvat 6 minut? Si myslím, že úplně ne, co? Ne, nebude to trvat, už je mám hotový. Autofill. Craft. Autofill craft. Už nemám berýsky. OK. Tak já si je až špápnu. Nom. Dobrý den. Co mi ještě chcete říct, prosím vás? Výborně, neumřu na hlad. Je to super. Takže co? Portál, už jsem u něj. Tady jsem. Collect? Jsem mohla. Borůvky bych další brala. Celkem dost jsem jich spotřebovala vlastně. Tady je portál, já už jsem ho našla. Tady je mašina na karty. Halo? Desert Byway Realm. Jo, počkat, ty jsi mi jako už rovnou dal i ty karty, jo? Oh! No tak dámy a pánové, v tom případě dnešní level vyšší challenge je velmi jednoduchý. Já jsem se stresovala, že to nestihneme, ale vypadá to dobře, vypadá to super. Protože tohle je teda všechno, co jsme asi měli udělat. Já si to tady ještě projdu. Ať si jako teda pořádně ukážeme ten první svět. Protože ten úkol dnešní byl na to, že si máme ukázat 2 světy. Takže já tady pořádně se sbírám všechno, co můžu. Hlavně i proto samozřejmě, že další karta, co jsme dostali, je poušťová. Takže další svět, do kterého půjdeme, víte co, bude poušť, takže předpokládám, že bude fajn si vzít co nejvíc jídla odsud, když tady je tolik těch keříčků s borůvkama, tak si je pobereme jakoby ještě sebou strategicky takhle, že jo. Uděláme si co nejvíc toho, těch rozmačkaných
borůvek toho jídla celého velkého. Asi sbíráme si co nejvíc klacíků, travin a tady ty věci, protože bych čekala, že v poušti jich asi prostě moc nebude. Co si budeme? Jak to, že mě zase kručí žaludek? To jídlo mi přidává třeba úplně strašně málo. Když si dodám tohle, tak mi to přidá trochu víc, ale nemám pocit, že by mě to přidalo nějak jako epicky víc. No, každopádně. Takhle to tady všetko pozbíráme, všetko, co vidím, to ukradnu. Jmenuji se Vry. Je to má přirozenost. Tak. A jdu. Mixed plants. What the fill? Co je to? Maximum stamina, health regeneration, hunger 20. Mixed plants, roasted berries. My hunger mitigation 10. No tak já dám mixed plants, ono teda sice to nedává smysl, protože to stejně... Jo, ono to chvilku trvá, už to vidím. A maso bych si mohla udělat. Kdybych měla maso, já bych ho měla, ale bohužel ho vlastně úplně nemám. Tak a tady mě trápí, jo, nefunguje to. Výborně, tak já si udělám tyhle jídla, než jakoby... Craft a všechny 3 si takhle nechám vytvořit. Perfektní, když teď tady chvilku počkáme, aspoň teda mám smysl, že teda proto jsem se měla přidat, jakoby... Jak se tomu nadává? Tu trávu do toho ohně jsem dávala, aby to bylo na 6 minut, tak určitě mě to dává smysl, když teďka jakoby 30 sekund budu čekat na ty 3 jídla, tak jako... OK, rozumím. Tak, už to bude, prosím pěkně. Takhle mi škrundá v bříšku. Výborně, děkuji pěkně. A to je všetko, co můžu udělat, takže já si jenom spapám tohleto zajímavé. Nom. Takovej kebab prostě v listech. Zajímavé. Dám si ještě, hele, takhle se úplně celá nastafuju tím. Protože proč ne? A jdeme do dalšího světa teda. Úspěšně jsme se tady napapali, jestli to bylo ještě něco, co jsem třeba mohla sehnat, jo, to já nevím. Ale zjistíme, uvidíme, co nás čeká teďka v poušti. A to bude teda druhý různý svět, nebo jakoby, že zadání toho dneska challenge bylo 2 různé světy, že mám ukázat, takže jsem vám ukázala teďka jeden lesní. A teďka jdeme do krásného, pouštního. Co to je? Nevím. Co to je? Tady jsou živý zdromy. A tohle to, počkej, co? Mám se bát, Puku? Nebude mě to chtít zabít? Puku? Halo? Je tady víc stromů, než jsem čekala. A choděj. To jsem taky nečekala. Dobře. Yet I've seen that dew men call sweat flow like rivers in our howbeit. Jasně, poušť je tady teplo, chápu. Potřebuji si postavit nějaké místečko, nějaký přístřeší. Chápu. Co je tohle? Aha. Automaton storage. Budete na mě naštvaní, že jsem vám to... Mně je teplo. Už mi není teplo. Je to proto, že jsem se začala hýbat, nebo... A co tahle věc, prosím vás? Co to je? Ježišmarja, dobře. 10 úroveň. Chápu, asi to nebyl dobrý nápad. Já půjdu. Tamhle nějaká... Já jsem
jsem neměla útočit na první divnou věc, co jsem potkala, já jsem si myslela, že... What? Ty jdeš taky po mně? Proč jdeš po mně? Proč jdeš po mně? Nechoď po mně! Au! A on se objevil další! Proč jdete po mně? Co jsem vám udělala? Vy jste naštvaný, že jsem vám ukradla ty kameny? Oj. OK. Nemám z nich vůbec nic, ale přežila jsem. Oh. Dobrý den. OK. Tenhle strom je velmi nešťastný. Jak jsem na něj zaútočila. Ale naštěstí po mně nejde, takže je všechno v pořádku. Vy tady prostě nosíte... Tohleto? Ne, já nevím. Asi na mě byli naštvaný, že jsem jim to vykradla. To je to jediné, co mě jakoby napadá, že je možný. Každopádně, tady si prosím pěkně udělám volné místečko s tím, že se sbírám věci a koukám, že už mám moc věcí v inventáři. To vůbec nevadí, protože já si teďka postavím stan. Prosím. O! To je velký stan. Autofill. Co mě chybí? Co vám... Proč se to nepostavilo? Plant fiber. No. I to tady vidím, že to je 6 ze 6. Vadí tomu jako, že tady jsou ty stromy? Předtím tomu nevadili. Dobře. Já. OK. Tak, když jsem tady pod stanem, což je můj absolutně, to je stan jak prase, dámy a pánové, tak si můžu postavit ještě postýlku, ale place, prosím vás. Postýlku si dám hezky sem. Vlastně to jsou stěny, já jsem to vymyslela, chápe? Ne, jsem si měla dát postýlku. Jak to jde s ničím? B. Place. Exit placement, rotate. Jak zruším tohleto? Takhle. Relationship of rest and stamina. Když budu unavená, tak se mi zmenší maximální stamina, dává smysl. Escape. Tak, to nepotřebuji. Já si odpočinu takhle hezky. Tak. A inspect, short rest, long rest, OK. Možná, když to tady podržím. Deconstruct. Tak, výborně, tady mám takhle hezky. Postýlku, co mám dělat dál? Mining pick a hunting knife mám vykraftit. Určitě, já moc ráda to udělám. Hunting knife, craft. A mining pick, určitě. Jasný, chápu, myslím, doufám, věřím tomu. Wood axe. Ne, mám se vrátit. Já se radši vrátím za pukem, on by pak třeba byl naštvaný, že jako... Ty jsi to vykraftil, když jsem ti říkal, že si to ještě nemáš kraftit. Teda i když jsem ti neříkal, že si to máš kraftit. A kam mám jít za pukem? Tady? Release Hope Echo? Co to je? Nějaký zápisek, nevím. Páku, dobrý den. Co? Hele, povídej mi, co potřebuji. Dřevo. Aha. Ano. This is Byway. OK. Jdem zas pryč? My jdem zas pryč do dalšího světa. Počkej, a nemůžu nejdřív zkusit zničit. Tamhle to dřevo. Já jsem vyspaná, nemůžu si to hru uložit, prosím vás. Asi ne. Hele, bojovat ve vodě se mi nechce, ať jde ten strom mimo vodu. Já půjdu zaútočit na ten strom, na který už jsem předtím útočila. Jo. Já jsem to vymyslela, dámy a pánové. A zvládnu to tady, ale takhle, jo. Ještě si tady kliknu, jakože se odpočinu.
Je to tak. A hodím do sebe tohleto další jídlo, protože ono mě to malinko zvedne životy o krásnou 10. Koukejte, ten strom tam prostě je, tady to není. Dobře, tady taky není dobrý nápad bojovat s tím stromem, protože tady mi je velmi teplo. Jakože velmi teplo, já potřebuji být ve stínu. OK, tamhle je, hele. Pojď ke mně, brácho. Pojď sem. Jsem se rozhodla, že si vybojuju místo v tomhle světě. Oj, máš hodně životu. Pojď do stínu, je mi teplo. Ježišmarja, OK. OK. Jo, a teď jako zdrháš. Je tak. Ale právě potřebuji, abys šel jako blíž ke mně. Já chci zabít jeden tenhle strom, než odejdu z tohohle světa, dámy a pánové. Já mám sny a přání. Nechte mě si je splnit. Haló? Je tady někde blízko nějaký strom, který bych mohla zašikanovat? Nebo můžu vám tady ukrást tohleto? Collect. Automaton. Vy tam nic nemáte. Tak proč to... K čemu to tady sbíráte? Co tam sbíráte, když tam nic není? Strom! Hele, tohle je zajímavá architektura, jdeme se tam podívat, dámy a pánové. Mně se už jako nechce cestovat do dalšího realmu, když mým úkolem bylo ukázat vám 2 realmy. Tak už jsem vám je teda očividně ukázala. Tady mám nějaký další, nevím, kolik to byl asi. Nějaký další příběh. A chci to tady nějak... Dobrý den. Aha. Všechno beru. Všechno kradu. Chci to tady prohledávat. Odpověď dorazila velmi rychle a byla jednoznačná. Aha. A otázka je, ještě, bude tady nějaký strom? Hej, prozkoumáme to tady, dáme, pánové. Nebudem se tak jako hrozně rychle hnedka spěchat do dalšího stromu. Teda stromu světa. Tady jsou sloni. Ale mám pocit, že ty bych asi úplně nezabila. Mám pocit, že ty budou hodně silný. Doskočím tam? Jo, doskočím, pohoda. Takhle tady vylezem nahoru. Parkour! Dostanem se až na vrcholek. Yes! Tak, Conveyance Infusion, co to je, prosím vás? Ranged damage. Všechno si beru. Tam je nějaký mimino? Co? Mám moc věcí. Můžu vyhodit extrakt? Co to znamená? Můžu prostě extrakt. Prostě udělám. Confirm. Třeba takhle část. Dobrý? Nevím do čeho a proč jsem to extraktovala, ale je to jediný způsob, jak jsem mohla jakoby něco vyhodit v uvozovkách, takže asi dobrý. Tak, tady takhle ještě nahoru. Je to mě baví. Tam se ale asi úplně nedostanu. Nevím jak, leda bych tady nějak vylezla po těch kytkách, ale nejsem si úplně jistá, jestli můžu. A teď, když spadnu dolů, tak jakoby umřu, protože je to hrozně vysoko. Já jsem vylezla tak vysoko a vy mi říkáte, že se fakt nemůžu dostat dál? No tak to jsem zklamaná. To jsem teda vyloženě zklamaná, dámy a pánové. Jop. Aha. A tady ještě nahoru. Ne. Jako fakt. Tak to jste fakt hrozný, nechutný strom. Strom. Nezabij se, prosím tebe. Tak, super.
Co děláš? Spadnul! Zemřel! Jo! Kolekt. Já na něj potřebuju sekirku. Počkej. Vykraftím si sekirku. Nekraftila jsem si sekirku? Asi ne. Tools, Axis. Tak. Craft. Ha. 4. To není 4. Tohle je 4. Ohoho! A mám z něj dřevo. Jo, ten wood. Tak jo. Nevím na co chci dřevo, ale mám dřevo. Chci zabít slona, nebo ne? Kolik máš životů, slone? Můžu tě tak takhle... Joj. Hodně, ale... Jej. Já si tady takhle dám, prosím, staminku. Ježišmarja, on za mnou furt běže! Kde seš? Už to vzdal. Pojď. Jo, ty si mě jakoby pamatuješ ještě. Jak to, že tak málo? Dobře, očividně potřebuju tou... Wow. Ten slon je velmi slonovitý, no. Jak moc dobrý je tohle nápad? Pravděpodobně vůbec. Dělej! A ne! Potřebuji, aby mě někdo oživil. Úplně nemám nikoho, kdo by mě oživil. Memento mori. No, respawnu se, pohoda, easy. Takže slona nezvládnu, prej. Sama zabít. Ještě, že jsme to zjistili. Pane slone, máte ještě stále ubrané životy? Já mám hroznou tendenci se snažit ho vyhrát. Protože je tady místo, že jsem umřela a nemám tady žádné věci. Mám všechny své věci? Aha, já mám všechny své... No tak to je easy, ne? Tak to jdem na něj, co si... Kdo si myslíš, že seš, pane slone? Kolik máš životu? Do zadku, hodně, dobře, máš hodně životu, nebudem to pokoušet. Obnovili se ti. Chápu. Takže. Jdeš po mně? Já si tady... Oh no, on jde vyloženě jakoby po mně. Já otevřu portál. Jo, pane slone! Ne, počkejte! Nechte mě žít! Tady na mě nemůže. Určitě ne. Rovnou do portálu. Naschledanou, trapáku! Teda, chudáka, jsem ho tady šikanovala a pak se mu takhle vysmívám. No nedá se nic. Aspoň se bavíme, dámy a pánové. Aspoň se bavíme. Potřebovala bych se vyléčit, když jsme u toho. Já jsem asi sebrala nějaký nelektary na léčení, vypadalo to tak. A tady budou ty. Bažiny. Počkejte, pane, hele, koukejte. Je to tak, mám tady normálně... Ale já se léčím sama. Co to je? Tak já se najím, abych si jakoby malinko zvýšila. Životy, protože tamhle ta věc vypadá zajímavě. Parku, co mi řekneš? Aha. This trek would have been as easy as peach pie. Co? Ty jsi někdy vařil koláč? No. Co? Prepare yourself once this friend is within our wake. A fine morsel of knowledge I shall be. Jakože mám něco zabít. Acquire bones. Já jsem se snažila, Paku, já jsem se... Easy.
Dobrý. Podstatně jednodušší než slon. Co mám dělat? Takhle tě tady takhle jako... Masíčko mám, kosti mám, maso ještě a nějakou kůži. Dobrý, ne? Dobrý, ta sekera je super. Ta sekera, jak je obouhručení, tak dává velký damage. Pojď sem! Normálně, vůbec netuší, hele. Vůbec netuší. A mě naběhla a myslel si, že pohoda, ale... Nevěděl. Tak. Maso, kostičky, potřebuji ještě třetí a mám moc těžký inventář. Víte, co by bylo fajn? Postavit si tady místečko na vaření. Tak, výborně. Dát tomu, co je tohle, simple dřevo, klidně 16 minut je zbytečně moc, ale to je jedno. Já to můžu potom z toho sebrat, chápu. Tak, žádný takový, hele, co si myslíš? Kdo si myslíš, že seš? A dám sem, prosím vás, roasted meat, autofill, takhle 4 masíčka. Krásný, ne? Tahle to tady zase. Tebe spotřebujem. Takhle. Tak a třetí kostička. Acquire roasted meat. Pracuje se na tom, prosím, pěkně. A přidám tady ještě další roasted meat. Injury solve si můžu vytvořit, abych se vyléčila. To asi úplně nepotřebuju. Jo, ne, mám taky udělat. Chápu. Autofill. Flower? Ne, to jsou kytičky. A tak klidně taky mi to dejte. A potom tady klidně všechny 3 mi dejte. Tak a já si počkám, masíčka už mám, koukejte na to, můžu se napapat, ačkoliv zrovna teď už nemám hlad, já už jsem se úspěšně zaplnila všem ostatním. Těma borůvkama, miliardou borůvek, který jsem si nazbírala. To je sice můj souboj s... Ty pavoučík. Ten je hezký, ale zároveň kam zmizel. Je hezký, jsem chtěla říct, ale zároveň mě lehce znervozňuje, že ho nemůžu skvošnout. Jako vy víte co, a kdybych ho skvošla, tak se potom cítím špatně a omluvím se mu za to, že jsem ho zavraždila. Ale nechci asi úplně žít ve světě, ve kterém není možný skvošnout pavouka. Collect items. Něco málo jsem si sebrala. Tak jo. No každopádně třetí svět, bažiny, dámy a pánové, tentokrát takovéhle jako nepříjemné. Lehce, žábu jsem slyšela. Ale to tady jako pěkný, je to moc pěkný. Žáby. Je tady někdy najdu tu žábu? Nebo kváká prostě jenom, aby se neřeklo. To je moje otázka. Tam je možná žába, on jí možná právě teď zabil. Nechýbejt! Nechýbejt! Ukaž, kde je žába? Ty jsi fakt sežral. Ne, tady je nějaká ta malá věc. Co seš? Tebe zabíjet nechci. Aha, no tak on tě zabije za mě málem. Ne! Žádný takový! Já ani nevím třeba, jestli je tady chci... Asi ty kosti si z nich můžu vzít, hej. Kosti a kůži. Maso bych tady klidně i jako nechala, nebo spíš ho pak rozložím, nebo cože toto se... Disingrade, to je takovýho. Ale... Myslím si, že masa mám už teďka víc než dost. Kde je ta další mrtvolka? Tady. Tady jsem tě nechala. Tož já si tě takhle nakrájím pěkně. Maso, tohle. Super. Tamhle hezká stavba. A jdu... kde mám věci? Tady? Haló? Oh no. Dobré, super. Collect items, mám úplně všechno, výborně. Aha. Použij esenci, aby sis opravil oblečení. OK. Jak? Repair all, můžu dělat prostě tohle. Výborně. Vrať se za Pukem. Pukeo, dobrý den, ty jsi vrátil za mnou, ne? Já za tebou. Dobrý den. You've stolen life
to preserve your own. No, hodně jsem jich ukradla. Lest it become a vice. One embodied mluv k věci. Through bog, through okay, first you must oblige your inner essence and choose the landscape that beckons. Aha. No need for words. Only thought. Mám si představit svět, do kterého chci. Já chci do lesa, ale zní hezky. Přesně tak. But beware. The bound will storm once the archway rouses. OK. Takže teďka mám přecestovat do Abeyance realmu. Určitě přesně vím, co se po mně chce. Mohla bych se napapat. Co vy na to? 0. F masičko. Hejže, kolik mi to přidalo životu. Hezké. Paku, víš, kde najdu portál? Protože já ne. A tady to je nebezpečný, nebo to můžu jít prozkoumat? To se mi líbí, šla bych to prozkoumat. A nevím, jestli tady třeba nebude, víš co, jestli to nikomu nepatří a třeba by nebyl rád, že mu tady takhle zkoumám věci. Jo. Tak jenom bych ráda to povolení. Krabica? Ne. Dáme a pánové, to je hezké, to je hezké. Tamhle možná je portál? No, nevím. Je to taková nejvíc portálovitá věc tady v okolí, co vidím, takže tam bych asi šla. OK, ale ještě jdeme výš, ještě jdeme nahoru. Ještě mě to tady zajímá, co to tady je a co to tady není. Jestli se můžu dostat úplně nahoru na vyhlídku takhle. Ha! Trůhla. Děkuju pěkně. Všechno si vezmu. Ježišmarja, můj inventář je zas plnej. Tak asi kamení. Extrakt. Konformo. Tak, hned je mi lépe. Další truhlička. Všetko beru. Co jsem to sebrala? Deštník? K čemu? Deštník. Můžu být tak Mary Poppins? A super, ne. Semínka jsem dostala. Hele, tak počkejte, já tady vyhodím nějakou tu trávu. Super. Tady jsem sebrala všechno, jasně. Můžu tady něco tady ještě dělat? Můžu se dostat ještě výš. Mám takový pocit, že už ne. Už tohle odvázat. Ne. A proč bych se nemohla dostat ještě výš? Já chci být úplně nahoře. Doufám, že se tady nikdo nebojí výšek, dámy a pánové. Ty pado. No, je to výška. A myslím si, že tamhle to je určitě ten portál. Vidím tam dokonce už i tu mašinu. Každopádně, dámy a pánové, my to tady dneska ukončíme, protože cesta za portálem je daleká. A jestli jsem Puka správně pochopila, tak by nás to stejně poslalo do lesa, co jsem si vybrala, že jo? A v lese už jsme byli. Asi by to byl jako větší les, než ve kterém jsme byli, ale my jsme ho stejně neproběhli ani zdaleka celý, ani ten malej, jo, takže nějak nemám úplně potřebu prostě tam běžet dál momentálně. Každopádně hra Nightingale je velmi lákavá. Myslíte si, že tohle bych mohla sebrat? Nebo to tam je prostě jenom jako na dekoraci? Je to blbý nápad, já vím. Myslíte, tam doskočím. Tak ne! Umřu? Umřu, no tak to je. To je konec, no jo, je to tak, dámy a pánové, doufám, že vás tenhle let's play bavil, snad jste se bavili, snad se vám líbila tato hra, mně určitě jo, je to velmi zajímavé a užila jsem si to. Jestli jste si to užili i vy, tak se budu těšit, že se uvidíme u nějakého dalšího let's play, u nějaké další hry a mějte se krásně, děkuji za sledování, zatím.